Ops. V minulé epizodě Němčouři zajali Zusmana a odvezli do pracovního tábora. Dneska tady máme březen roku 1945 a předposlední mise se jmenuje Rýn. V březnu šlo vlastně o to, že Allies se museli zmocnit mostu Remagen a potom proběhla operace Plunder, kde šlo vlastně o to, že už se přesunuli přes Rýn a šli do severního Německa a říká se, že vlastně dobytí nebo zmocnění se toho mostu Remagen hodně urychlilo konec druhé světové války v Evropě. Dámy a pánové, já vás vítám u 9. a zároveň i předposlední epizody z kampaně ze hry Call of Duty World War II. March 1945. With the 9th Armored and the 99th, our mission is to take the bridge of Remagen. We get across, the last German resistance will crumble. Je to skutečně předposlední epizoda Most Remagen. Pojďme ukázat ose, z čeho jsme. I want nothing more than to be with Hazel when our baby arrives. But I gotta convince Pearson to let me back in the fight. I'm doing it to find Zuss, because he'd do the same for me. If I don't make it home, well, just watch over him, Paul. Whoa. What are you doing here? What's it look like? Suicide. Hey, I wouldn't go in there. Pearson's been hitting the sauce. Thanks for the warning. You gotta be fucking kidding me. I'm not giving up on Zussman. Tell it to the chaplain, because I got no room for a second who can't follow orders. You weren't following orders when you refused to abandon those boys at Kazarine. What did you just say to me? You heard me. You better leave while you can still walk. Davis told me it wasn't your fault. You were only trying to do right by your platoon. Get out! Get out! I'm not going anywhere. I said get out! God damn it! My orders were to fall back, but I just couldn't leave them. I told my men we were gonna hold this pass until reinforcements got here, but they never came. They never came. So I guess you're right. I did get my men killed. Now go. Not without my platoon. You think you got some guts, don't you? Try getting the job done day in and day out while your men are dying all around you. Turner would have never given up like Turner this. Is dead. Then make that mean something. No sacrifice too great. You don't know anything about sacrifice. How about this? Honorable discharge papers signed by Davis. My ticket home. I could have had everything. A hero's welcome, my girl in my arms, hell, even a Bronze Star. But I got one last mission. You must be crazy. Crazy ain't the half of it. All right, fall in. Sergeant? I said fall in, goddammit. If you want in, now's the time. Get the fuck out of my way. I guess the gang's all here. Not all of us. Let's take that bridge and find our boy. Yes, Corporal. If Zussman's alive, he's across that bridge. We just gotta take it first. Right, there she is, the last bridge over the Rhine. If we get this convoy across, we're in the heartland. We'll bust them open. Look, it's all or nothing. It's all been leading to this.
Hold on! All right, Andy, come on! We gotta secure the bridge entrance! Yes, Sergeant! Come on! Hey, don't make me regret giving you a second chance. You know I won't. Let's move. První most, potom Zussman. Ale sakra, Pearson už začíná chlastat. Nevím, no všechno pro spojence, zatím nám všechno vychází skvěle. Proto není důvod úplně chlastat, i když asi jen vždycky je důvod chlastat, ale ne před tak důležitou misí, ale dal nám druhou šanci. Chlapský jsme se trošku porvali, nebo spíše on nám dal přes držku a potom se ranil sám. Hňup jeden ožerala, ruská vodka tam. No nic, takže jedna z posledních misí, jak jsem říkal, první je most a vy to tady jak rašujete? No, vy rašujete dobře, dobře to rašili, docela mě překvapili teď. No, nevadí, tak si to dáme ještě jednou. Musíme prodloužit stejně stopáž, protože ty mise se nějak zkracují, takže prodloužení stopáže vůbec neuškodí, ale stejnak, to je krása, prostě Call of Duty, tady se kamarád rozhodne, že najde svého kamaráda tam v nějakém pracovním táboře, kde je 100 000 dalších lidí, dalších Židů a spol, takhle to řeknu, no a jo, to jsou opravdový hrdinský činy. No, tam ty asi nesestřelíme teď, ale v té cutscéně už Pearson střílel opravdu křivě s tím jeho Tomášem, ten... To je opravdu jeho můza, ten Thompson. Dobře, ty vole, OK, to vzalo asi jenom tak 7 nábojů, v pohodě. Pearson, teda sorry, no já tady nemám Turnera vlastně, kdo mi bude dávat ty náboje. Ale tam z té věže už by to potřebovalo sestřelit. Ale pořád to moc dobře nejde, trošku popojdu dopředu. Tak, tady jsou ještě na tom mostě. Remagen Bridge. Já se budu schovávat za tankem. Výborně. Chybí mi můj Sherman. Tak, počka, tady je další, šedokabátník. Zase mi překvapil, je to neuvěřitelný. I když jste zbrklí, jak rychle umřete. No, zase tak neuvěřitelný to není. Ale doporučuju, pokud si někdy zahrajete tuhle tu kampaň, doporučuju vám si dát na veterána, protože ty kampaně v Call of Duty zkrátka dobře, není to žádným tajemstvím, ale jsou krátký a proto je lepší si to dát na těžší úroveň, aby vám to vydrželo o něco déle. Kapíš, kapíš? Takže kapím to, že si tady musím lehnout a trošku se opečovat. Tak, moje P, opečoval jsem se sám. Dobrý. A tam už máme docela výhled na tyhle ty, no pořád to dobře nejde. Pořád to nepůjde, schovám se za tank. Potřebuju dobrý cover, dobrý den. Tak. Tady máme další šnicl šmejdy. Ale moc krát už se neuvidíme, pánové. Moc krát už ne. Remagen brzy bude náš. Sice spoiler, OK, ale tohle to je historie. Takže to byste měli přeci vědět. A potom operace Plunder. Ready when you are. Pak už akorát to snad proběhlo 23. března, pokud se nepletu. Moje informace možná nebudou správný, ale to už byl přesun přes Rýn a potom hurra! Do severního Deutschlandu! A jajajo, Flammenwerfer in action! Super, super. Tohle to taky dělám v Team Fortressu 2 s Pyrem. Good, good. To bylo fakt moc pěkný. To bylo plný využití Flammenwerfu. A tady si vezmu zase bar. Já nevím, pánové, vy byste se měli vzdát. Ruce hore, bílé trencle nad sebe a budete mít klid a přežijete válku.
Tak, ještě jednu lékárničku. Tak, náboje, jak mám dost, ale když tady už není Turner, tak chápu, že tady musí dát více bedniček. Takže ještě někdo tady chce ty hlavy, nebo ne? Vždyť ti tady utíkáš do kabátník. Krautsky tady leze a ty si toho vůbec nevšímáš? Počkat, co vy tady děláte, pánové? Dostanete všichni hlavičku. I ty dostaneš na tu tvoji štroudl kebuli. Dobrý, dobrý, down, down, get on your knees, na kolena, začni volat Boha, udělej si pohodlí, vítej doma. Budeš v americkém vězení, příteli. USA, tak. Potřebuju orders. Jaký je další příkaz? OK, já bych šel zase zpátky, tady je to vyčištěný. Tady už nás nebudou otravovat. Fallback, fallback. Už budeme mít se zhora klid. Žádné rány dozad nebudou, nehrozí. Sector cleared. Styles, what do you got? They're rolling out everything. Just buy some time. We'll handle the charges. All right, I'll lead the way while Daniels and Styles cover the engineers. Ready? Come on, let's go. No mě zajímá, jestli ho Němci ještě budou chtít na poslední chvíli vyhodit do povětří. Já myslím, že oni tam nějaký výbušniny dali, ale že to, že celý ten most nespadl, že jenom kousek, že to nezničilo celý ten most a že Allies mohli normálně ještě projít. Pierce, když tak mě tam označ, ty ožeralo. Vidíš, že tam, říkáš? Nádhera, nádhera, příjemný označení. Ty by ses mi hodili v multiplayeru. Mortar, tak, aby i ostatní měli co na práci. Ale sakra, odešly mi dva opravdu ti nejdůležitější. Zusman, lékárničky, Turner, náboje. Fucking hell. Krása. Jo, jo, ty nulový recoily v Call of Duty. Ne, že by mě neuspokojovali. Proto říkám, dejte si radši toho veterána. Dejte si toho veterána. Aby to byla trošku výzva, protože podívejte se, já hraju na Hardened. A taky jsem ne... jako... no, umřel jsem párkrát, ale není to zas taková hrůza. Ale myslím, že v tomhle tom je dobrý i ten lékárničkový systém, který mimochodem musím poprvé pochválit. Takže převelice chválím. Styles. Harry Styles. Granáty říkáš aha, nebo říkáš ne, moc dobře ti to nejde. Tady jsou to jenom samý urážky. Sorry, ale já jsem zatracený válečný hrdina, který zabil už asi 1000 fricků. Somehow men were still on it. Dumb bastards. Get up! Hey. Keep moving! We still got a job to do! There's more targets for mortars! Listen! Jo. Něco, jak jsem říkal, a zase jsou tady štuky. Potřebujeme zase asi air support. Nepřepneme se zase do letadla, že ne? Nechci dneska pilotovat, děkuji. Ještě dneska mě bolí ruka. Tam hodím akorát pár granátů. Tak. Pěkně na sever, podívejte se, jak chcete vidět akorát, jak budou vybuchovat. Tak, skopčáci. Oktoberfest. Dobře. Já už nejsem úplně tak začátečník. V zabíjení nácku. Brad Pitt by ze mě měl radost. Hanebných panchartek. Pancharti se to jmenovalo, že ano. Tarantino, děkujeme za vaše skvělé filmy. I ty názvy úžasný. Jedna hlavička, tady bude následovat hlava druhá. Takže super. Tak, pozdravujte Angelu Merkel. Dobře. Někteří ji nazývají novým Hitlerem. Hitlerem v sukni. Někteří to zase až moc přání. OK. Němčouři to taky trošku teď přehnali. Sakra, ti Němčouři se opravdu musí divit, že my máme tady takový respawnovací schopnosti. My a míci. Takže, ale moment.
na toho mám ještě dosah, ten už je dole, ale tam ještě, jo, ještě jsou úplně nahoře. Nádhera. Tady by se mi hodil nějaký Enfield, nebo karabiněr. Pearson, buď trošku užitečný. Jo, seržant a úplně vzadu. Tohle to je, ty už skoro dezertuješ, ty jsi tak vzadu, že se to dá považovat za dezertaci. To nebude dezert večer, to nebude dezert. Ale víte co, kdybych nevěděl, že bude ještě jedna mise, tak bych si myslel, že tady ta hra skončí, protože hodně Call of Duty skončilo na mostě. Vzpomeňme si na první Modern Warfare například, že ano. Most většinou se rovná konec kampaně v Call of Duty, to je tady taková klasika docela. Takže, štrůdl sráči. Dívejte se, jak to tady, jako tady je tak málo Němčourů. Celkově vám tady připadá, že druhá světová válka byla o 5 Američanech versus tak 1000 Němců. To není zrovna dobrá interpretace druhé světové války, ale to je ve většině her, že ano, nemůžete tady dát 10 000 jednotek. Mužů, zdravých mužů, tak jo, odstřelovači, snajpery nemám moc v lásce, proto mě tvoje smrt uspokojila dvojnásobně. Z tvých parťáků jsem zas takovou radost neměl, ale z tebe, ty snajpere, sakra, sakra. Dobré, ještě jedno patro. Tak, oni už tady mají pořádný cover, co je, tak ten je docela překytračil, ale no sacrifice too great. Sector cleared, já nechápu pořád ty červený ksichty. Proč? Já tomu nerozumím. Proč se z nich najednou stanou vyvrhelové spekel? To vypadá jak vosková figurína. Já jsem mu sestřelil kůži z ksichtu? Nebo se z něj stal Deadpool, který se najednou zregeneruje za vteřinu a pomstí se mi? A nebo je to Daredevil? To jsou otázky, na které asi nedokážu odpovědět. Ale je to opravdu šílený. Opravdu bych mu musel sestřelit tu kůži brutálně. No. Nevadí, dáme si lékárnicu, ty jo, to je jak v mafii tady. Náboje samozřejmě. Vielen Dank, Němčouři, trošku si tady vypůjčím. Váš majetek. A Berlín bude další. Berlín rozhodně bude další, to bude taky náš majetek. A je rok 2017 a vy se pořád omlouváte za druhou světovou válku. Ale už jste ji splatili? Myslím si, že ne. Ji snad teprve splatili první světovou, ne? Pokud... Nevím, to už jsou informace, které přesně nevím, ale když jsem byl ještě na škole, tak nám učitelka dějepisu řekla, že nedávno zrovna teprve zaplatili první světovou. Nevím už. Němčouři budou pořád splácet. Tak. Proto je tam tak drahé žití. My se musíme postarat ještě o ten zbytek, víte co? Hele, dej mi tady, já to nechápu, dej mi to. Je to už plně nabitý, tak není, ono to vypadá plně nabitě. Ne, oni když jsou zaneprázdnění, tak asi. Ne, dobře, tak to musím udělat já. Tady stačí akorát trošku dávkovat. Super. Výborně. A to sa... Tak. Granátky už nemám žádný. Hodili by se, ale tady už je to samá držgrešle. Tady už opravdu nikdo nemyslí na druhé. Tady si chtějí zachránit jenom tu svoji americkou prdel, aby přijeli zpátky do Texasu a žrali tam Pop-Tarts. A ty další sladký pitloviny. Takže už se starají jenom o sebe. Jo, aha, já jsem měl jít asi za Pearsonem. Sorry. We need to capture those AA guns. Daniels, Howard. On me. Move now. Já už toho Pearsona nějak ignoruju. Nebojte, to je taky to je součást prodloužení stopáže. Tak, ale počka, tady vás trošku přibylo, no vidíte, ono se to vyplatilo, ale teď by se mi hodil ten mortar. Nebuď zraněný a radši mi ho hoď! Proč mi to nechtějí dávat? To je pitlovina naprostá. Konečně. Děkuji, capture the AA gun. Já nechci capture AA gun. No i když oni jsou tam schovaní, uvidíme, jak to půjde.
Howard Pearson, já se chci postarat o tamty. Jak to vypadá? Dobře, dobře, dobře. Ten byl hodně užitečný, ale bohužel skripty tady přivedly další německý vojáky. První americká pěší divize vám ukáže, pánové, Styles, vole, granáty. Kde jsou ty granáty? Could use them right now. Tak, ale musíme se zmocnit AA gunu a sestřelit asi další štůlky. Takže dobře, teď hlavně pomalu. Takže jak jsme na tom, jak jsou tady, nic to nechci, dobře, půjdu dál s barem, ale víte, co by se hodilo? Flammenwerfer! No jo, už jdu k AA gun. Myslíš, ještě nějaký AA baterie, když už jsme u toho do Volkmana? Jdeme. Ano, ještě, že už je to tady trošku zaprášený. Ještě, že už je, jsou tady pekingská oblaka. Další lékarnička. Could use them. Dobrý. Jo, frickové. Na každé světové straně. AA gun, jasně, už jsem tu. Takže, musíme to použít, teď tam termit nedáme na zničení, teď to použijeme. A sestřelíme nějaký Luftwaffe. Tak, s tímhletím už umíme, to bylo ve druhý misi snad. Stačí přestřelovat trošku. He's going down. Jo. Už vidím Texas, už vidím domov, ale pořád nevidím Zusmana, což je trošku problém, což mě pořádně deprimuje. Good one, děkuji, jako konečně nějaká pochvala, ale já chci slyšet pochvalu jenom od Pearsona, i když to by se snížil. On by sám se snížil, kdyby někdy řekl pochvalu. By se pak necítil jako alfa samec týhletý divize. Got him, všechny mám, nebojte se. Gotta catch them all. Jo, děcka tady sbírají pokémony, já tady sbírám spadaný letadla Luftwaffe. Dobrý. Počítá mi to někdo? Protože normálně já s tímhletím výkonem já budu muset nosit, ne, mě budou ty medaile dávat i na kalhoty, nebo budu muset nosit dva kabáty, protože to bude sakra medailí, že i na botách budou. Tak, trošku jsem tady zase spěchal. Dobrý. Takže. Pearson positions. Ježiš, to je další rozmazlování tohleto, ale když to tady je, tak to samozřejmě využiju. Proto si pamatujte, děcka. Remember kids. Jedině veterána. Já jsem se bál, že bych sestřelil toho svýho, takže jsem neudělal moc dobrý skutek. Nevadí. Musíš trošku více řvát. Cože? Když jsem přišel o tolik životu najednou. Musím trošku pomalej asi. O. Momentíček, šéfové. Jo, dobře. Běžíme. A tady si musíme lehnout a už je akorát sestřelíme ten zbytek a vypadá to, že most už bude definitivně náš. Tak, kde je ta operace Plunder? Ta bude až za pár týdnů od tohodle. Tak, severní Německo čeká. Ale žádné ženy tam asi na nás čekat nebudou. Dobře. Když jenom kvůli těmhletěm ženám je Hitler u moci. Sakra, nechali se nachytat na ty jeho populistický keci. A historie se teď opakuje a populisté jsou zase u moci. Zabraňte tomu. To je co za pekelníka, že prošel úplně v pohodě tím ohněm. Zase ty Hitlerovy tajné experimenty. Strejda Adolf už to trošku přehání, ne? Zdávají se. Hold your fire. It's over.
bridge is ours. Corporal Howard. I believe I owe you an apology. You owe me a hell of a lot more than that. Come on through. Just made history, fellas. First across the run. What you looking at, Fritz? There are reports of POW camps in the area. Davis has ordered us to wait for authorization before conducting a sweep. But I guess you know what to do with Davis's orders. Copy that, Sergeant. All right. Proud our platoon held the first bridgehead on the Rhine. Now our convoy's rolling into the heart of Germany. They say war's as good as won. Not to me. Not while Zuss is out there. Sakra, ty mise jsou opravdu tak krátký, jsem rád, že jsem párkrát umřel, abych prodloužil tu stopáž, ale následuje už jenom epilog, my už akorát osvobozujeme koncentrační a pracovní tábory a budeme doufat, že v jednom z nich je Zussmann. Zítra, dámy a pánové, bude velké finále, které asi může být i extra krátké, nevím, co všechno bude v tom epilogu, ale to uvidíme. Uvidíte. Již brzy. Budu rád za každý like a koment, nezapomeňte navštívit i popis videa, je tam obchod G2A, PC hry velmi levně a na stránce Geekbank jsou má trika. Tak do příště. Naposledy. Čau.